Nejvýznamnější investiční akcí letošního roku byla v dopravním podniku rekonstrukce mycí linky, která je ve zkušebním provozu od konce září. Máme komplet novou technologii, kterou nám dodala hradecká firma. Tato hradecká firma je známa i tím, že podobné myčky dodává na mytí vlaku pro České dráhy. Takže máme tu nejmodernější technologii, která je to průjezdná myčka, takže není to klasická portálová, kterou znají naši diváci z osobních vozidel. A je to z důvodu, aby ta efektivita a rychlost v rámci dopravy, kterou Hradec Králové nebo dopravní podnik města Hradce Králové Hradci zajišťuje, byla co nejrychlejší, nejefektivnější. Řeknu, zhruba 3 minuty trvá umytí autobusu. Autobus myčkou projíždí, teď řeknu, zhruba 3 kilometrovou rychlostí. Na začátku je čidlo, které pozná, jestli se jedná o autobus, elektrobus nebo trolejbus, a na základě toho pouští jednotlivé kartáče. Nejdřív probíhá takzvané hrubé mytí. Na to hrubé mytí se používá voda, kterou si sami čistíme v naší čistírně odpadních vod. Tím pádem ta myčka je velice ekologická a až na finální oplach se používá čistá voda. Na umytí celého autobusu potřebujeme necelých 60 litrů vody. Autobusy projíždí myčkou zhruba 2-3x do týdne, pokud jsou samozřejmě stížené, teď řeknu, přírodní podmínky, že opravdu je maras na silnici, tak se stává, že i každý den.